Ahoj, tak dneska Marinka jde na připouštění. Je to takový překvapení pro vás, protože jsem to ještě nikde nepsala. Ale připouštět se bude hřebcem Magic Shatan. Je to taky Paint Horse a je černobílej, kdyby se zeptali na barvu. Takže jdeme na to. Tak už jdu chytit Marinku. To je nějaký vítr. A jdeme nakládat. Tak nám držte palce, jak naložíme v pohodě. Jestli by mohli přijít naproti dřív. Já mám tak přežraného tlustého koně, že prostě ona se toho syna ani nedotkla. Já jí tady připravím dvě sítě, aby měla co papat. Má se toho za ty 2,5 hodiny ani nedotkla. Prostě je přepapaná, jak jsou na té pastě. Tak cesta proběhla v pořádku, Marinka jsem trošku spotila a párkrát řechtala po cestě, ale jinak to bylo dobrý, nějak tam ani nezlobila, ani se nevrtěla, protože ona moc takhle převozy nemá ráda, takovýhle dlouhý. A celkově jakoby ze začátku tam docela v tom přepravníku vždycky zdobí a hodně se tam nervuje. Ale prostě musí se zvykat a brzy pochopí, že se nic neděje. Po cestě jsem jí párkrát zkontrolovala, zastavili jsme na benzínce, tak dostala kokínka a byla spokojená. Pak jsme teda pokračovali, cesta trvala skoro, ne, no 3 hodiny ne, asi 2 hodiny 40 trvala, protože my jsme jeli de facto jakoby od Prahy a hřebec je ustájenej jakoby za Žďárem nad Sázovou, jakoby směrem na Brno. Takže cesta byla docela daleká, skoro 200 kilometrů, ale zvládli jsme to a Merňák byl šikovnej. Po příjezdu byla taky strašně hodná, vyložili jsme ji, museli jsme projít takovým dvorem a byla vlastně jakoby docela v pohodě, už se hodně uklidnila. Tím, jak jakoby se v tom přepravníku, že skoro 3 hodiny jakoby vezla, tak už byla taková unavená z toho, takže tam ani nějak neblbla. Marinka tam teda zůstala, nevezla jsem jí hned zpátky, několik dní tam pobyde. Zhruba takový 2 týdny typuju, ale to ještě tak je brzo na to říct přesně. A paní mi dá průběžně vědět a řekne mi co a jak, ale jak se to vyvíjí. Tak držte palce, ať se mi něco povede a příští rok máme hříbátko.